Prvnímu pokusu o jednobarevný kabinet hnutí ANO nedali poslanci v lednu důvěru. Nyní je pokus číslo 2. Zatímco premiér v demisi Andrej Babiš byl poslední dny v zahraničí a sestavování vlády řešil po telefonu, vedení České strany sociálně demokratické si dalo audienci u prezidenta Miloše Zemana. V sobotu nás čeká sjezd, na kterém jsme povinováni delegátům sjezdu oznámit výsledky našeho vyjednávání. My za důstojné zastoupení sociální demokracie pokládáme 5 rezortů a jsou to takové rezorty, které nám umožní prosazovat náš volební program. Sociální demokraté si nepřejí trestně stíhaného premiéra, požadují za to některá ze silových ministerstev, například vnitro nebo finance. Sociální demokracie usiluje také o rezorty práce a sociálních věcí, zdravotnictví či místní rozvoj, s kým ale doposud nesouhlasil předseda vlády v demisi Andrej Babiš. Podle dnešních informací přímo z ústředí ČSSD je ale možné, že nakonec Babiš couvne a přenechá sociální demokracii ve vládě 5 ministerských křesel. Babiše k tomu tlačí sociální demokraté, protože varianta vlády z SPD Tomia Okamury není příliš pravděpodobná. Je docela možné, pokud se nezmění ten status ze strany ANO a pana Babiše, že budeme i sjezdu předkládat variantu ukončení jednání. Pan prezident to vzal na vědomí. Pokud se sociální demokraté v sobotu na sjezdu v Hradci Králové přeci jen dohodnou, že hnutí ANO podpoří, otevře se v Česku šance na dvojbarevný kabinet. Ve sněmovně by ho ještě měli podporovat komunisté. Byla by to levicová vláda, to znamená komplikované daně, to znamená málo peněz do infrastruktury, do investic, znamená to růst státu. Podle mě to pro občany není žádná dobrá zpráva. Dodejme, že jednání špiček sociální demokracie a hnutí ANO začíná dnes v poslanecké sněmovně ve 20 hodin. Výsledky budou známy v noci na pátek. Z Prahy David Vozdecký, TA3.